should have stayed home. Hello? Here we go. Celé oddělení je skorumpovaný. They are involved. How to stop it? Get out of here, Clank. Wrong line, Henderson. Celé oddělení je skorumpované. Cannot come soon enough. Vážně jsme k něčemu dobrý. Here comes another one. Skoro mi připadá, že jsme v Chomoutu s rusákama. Spread throughout Europe. Připadá, že jsme v Chomoutu s rusákama. City has